Spadl jeden tacek do boha, spadl jeden tacek, dáme on Tatru. Hej, dojebal to. No ale furt tam mám dvě vodky od tebe, ty pičo. Tak to hoď znova. Dobře, ale toto je víc. Jedu já. Ale moc jich nespadlo. 4. Davidku, dej se. 4, 5, 6. Jak jsem to chytl. Vlastně jo, naposledy a pak jako atmosféru. Ano? Obrating. Ej, rodina to chytla. Jak? To tam David naházel, to není pravda. Kolik? Jsem to ani neťukl. 1. Dobré. On ti ju zebral. Však ať si ho vezme. Pojď. Já se u toho musím. Pičo, tož toto je hromading. Ej, tady to si vysypal. To už bylo mimo hru. Ano. David, Pičo, tož toto je kopa. Pojď do piči. jsme chytné. Je tam. Čuráku, plešaty. To je za 4. Jak to mohou chytnout, jako... Platíš gořalín. Platím. Dobře. Jestli to chytnu znovu, tak